Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Tak moc krásný večer, vážení posluchači, diváci. Já vás opět vítám při dnešku, kde máme 10.12.2019. Venku se nám dějou ve veřejném prostoru velmi zajímavé věci, o kterých jistě na začátek taky prohovoříme, ale my jsme tu především kvůli tomu, abychom přednesli další téma, který tu pro vás má náš dnešní host, kterým je jako vždy v úterý touto dobou Miroslav Zelenka, kterého tím velmi vítám ve vysílání. Ahoj, Miro. Dobrý večer. Tak, dnešní téma s pořadovým číslem už 286, už se blížíme k té 300, lejte, je podstata základního konfliktu na Zemi nejen v této době. No a to je docela hodně zvolené téma, protože ten konflikt, který se tu odehrává, má své plody, když to řeknu tak uvozovka, takové ty kyselé plody, které právě dnes se odehrály. Mluvím samozřejmě o tom útoku, koho, to nevíme. Sice říkají, že ano, v té Ostravě, v té nemocnici, kdo to byl, proč to udělal, to samozřejmě se asi těžko dozvíme, ale nějaké indicie tady jisté jsou, o kterých se můžeme na začátku jistě pobavit. A další věc je právě ta demonstrace, která právě probíhá na Václaváku, milionovej chlívek, opět štve proti demokraticky, jak oni říkají, pokud to bylo teda demokraticky, oni říkají, že jo, zvolení lidé, politici, tak štve proti nim, čili popírá tu základní demokracii. Míro, možná, že k tomu něco budeš chtít říci na začátku, co se dnes teda odehrává, je to docela husté. Pokud ne, začni téma, pokud ano, máš prostor, prosím. No, tak on celkem předpokládám, že posluchači a diváci si jsou schopni udělat závěr sami. Jenom je zajímavý, jak ty demonstrace pokračují, že ano, stoupají preference, že podle posledního průzkumu mají 35%, tak to dělají dobře asi ty demonstrace. No, a ne, řekl, tady, bych, tady je vidět, řekl bych taky, že stoupá averze vůči Pražákům. No to je, určitě. Což je teda paradox, protože říkám teď, já nevím, jsme o tom bavili minule, nebo to bylo někde jinde, že tam víc než polovina už je dneska náplava v Praze, tam už těch Pražáci zdrhají, jako já třeba, že z Prahy utekli, ale jako ta averze vůči Pražákům bych řekl, že všeobecně stoupá. Mm-hmm. Mimochodem dnes ještě taky nezajímavá zpráva, hlasujou známí to Pavel Novotný, tam hlasujou o tom pomníku Vlasovcům a vypadá to, že ho odsouhlasí a že teda navzdory tomu, co vlastně byli zač ty Vlasovci, tak holt jen to tam asi postaví. Tady by měla zasáhnout podle mě velmi vláda, protože to nahrává mezinárodnímu konfliktu, protože to je opravdu nepřístojné, nepřípustné, jak se přepisujou dějiny. Do České televize už jsou zváni též určitý historici, který vysvětlují, jak vlastně odborníci, ano, jak vlastně Vlasovci byli výborní. Já jsem dneska poslouchal, já jsem čumil jako blázen, jak byli výborní, že oni vlastně neměli jinou možnost. Teď ty fotky těch Vlasovců rozzářené, to, co jsme viděli dřív u Rodoormějců s těma šeříkama, tak teďko to je u Vlasovců, ano, jak osvobozujou tu Prahu, jak k tomu došli, sice na poslední chvíli, ale přesto došli k tomu, na které straně vlastně mají stát. No, je to prostě, je to síla a možná opravdu to dnešní téma
bude dost dobré, aby si vysvětlil, o co tu vlastně jde, protože mnoho lidem to stále nedochází. Tak z mých předchozích pořadů o existenci minulosti, současnosti a přítomnosti jako plyne, že minulost se stále mění, no, takže... A jak tady se sice spíš mění historie než minulost, ale to nevadí. Přesně tak. Jak jsi říkal, ale tak já už jsem poměrně starý člověk, takže já už těch změn, těch dějin jsem zažil dost, takže mě to nějak zvlášť jako zase tak nepřekvapuje. A já věřím, že to zase změní. Jo, že to zase bude zase k jiné verzi, ano. Víš, že ani není snad tak podstatný, jaká verze je pravdivá. Já už to vidím, jako, že to je vůbec podstatný. No, ano, tak přesně tak. Pravda otázka, je relativní. No. Důležitý je, co vlastně ty určité verze způsobují, jo? Které verze co způsobují. Mě by spíš zajímala ta otázka toho té střelby dneska, protože vlastně to se děje dost v Americe, jak, s tím, jak chtějí zakázat těm občanům ty zbraně, a tady jako Česká republika se dost brání omezení těch zbraní, že jo, tak v Americe neustále se dějou s tím, aby se mohlo poukazovat, že ty zbraně, co způsobují, tak já nechci být přílišný konspirační technik, ale obávám se, v dnešní době už to asi není tak složité někomu změnit to vědomí, aby byl o něčem přesvědčen, prostě vložit mu do mysli nějaké přesvědčení o něčem. No. Já si nemyslím, že v tomto případě to bude... Já to netvrdím určitě, ano. Ale jako je to zajímavé, že přesně v tom okamžiku, a je to skutečně přesně, kdy se projednávají určité právní normy o tom, jak regulovat zbraně, jo, v souladu s tím, co po nás požaduje Evropská unie, tak přesně v tom okamžiku se jako v České republice vynoří, co tady není zase až tak úplně typické. Že? Jako za úvahu to určitě stojí. No. Já teď, když získávám další a další informace o tom, co se tam vlastně stalo, a tady je zase opět velmi důležité uvědomit si, že nějaký názor, který vám ukáže Česká televize, je úplně k něčemu. Já jsem to sledoval dopoledne, a to bylo každou chvilku něco jiného. Sice nepatrně, až na jednu věc, která byla teda naprosto diametrálně odlišná, ale pořád něco jiného. V rozporu s předchozí informací, ano, která byla zaručeně pravdivá, protože jak jinak České televize nic jiného než pravdivé informace nejsou. V zápětí se zjistilo, že to je všechno jinak. Jo? Takže to jsou ty názory, které tam různé lidi dávali. Ale poznatek je úplně jiný, protože když si všechny ty názory tak trochu dáme dohromady, tak se tě to říkal před vysíláním, tak se zjistilo teď v poslední chvíli, že on tam, ten střelec, nějaký ctirat, prý to má být, a doví co dál, jak se jmenuje, nevím, že v té čekárně mimo jiné zastřelil i dva příslušníky vězenské služby, takzvaný bachaře. A když si dáme do souvislosti zase ten jiný názor s tím, jak okamžitě měli jeho fotku a fotku, která přesně je jak vystřižená z těch policejních kanálů, to znamená, když fotí zločince na jeho průkaz, nebo co dělají, já nevím, co dostává ten zločinec, nebo jestli to je jenom takový ty fotky z profilu a ze předu, tak to byla přesně fotka, která byla určitě z nějakého vězení, podle mě. Takže dle mě ten střelec patrně byl někde ve vězení a patrně si tečel vyřizovat účty s těma bachařema, který patrně ho tam asi neměli moc rádi. Míro, myslíš si, že to dává smysl, takovéto vysvětlení? Ono tak dává smysl mnoho vysvětlení. Já bych chtěl upozornit, že pokud je to
jako konspirační teorie, že to někdo takhle dělá, tak samozřejmě nepodceňujeme ty konspirátory, to nejsou žádný blbci, tak samozřejmě proč to neudělat tak, aby to mělo ještě další souvislosti, že, které zakryjou tu původní, a to je to, že by se tady měli lidem odebrat zbraně, že? Tak koho ano. si vyberou? Ano, ano, ano. Je to možné, říkám, už je to hodně, hodně, hodně zkombinované, ale budiš, vyloučit to samozřejmě nemůžeme. Ne, to není jako hodně zkombinované, no tak jestliže, jestliže tady, jestli to já netrvím, to tak je, jo, ale jako těch informací toho typu, že prostě se jedná o manipulaci mysli, protože jako těch střeleb, dejme tomu v té Americe a podobně, kdy to tam se vystřílí každou chvíli něco, že je hodně, že prostě si, buď to si to zkoušejí, nebo to používají jako nátlak na něco, no tak si vyberou vždycky vhodný typ, nevyberou si někoho, kdo, vyberou si, kdo je nějaký extremista, aby to mohli spojit s extremismem a podobně, že? Takže nedá se to vyloučit ani v tomhle případě. Akorát nevím, jestli by to dělala Biska, tam bych to neočekával. Tak to nevím teda. Já vycházím tam by z toho, to přišlo jsem... příliš sofistikované, ty souvislosti. Čučkaříné teda. Tak já, co jsem dneska sledoval, chviličku jsem to sledoval, tak hodinku, tak říkám, dával jsem si ty určité názory, které jsem viděl dohromady a pořád mi to nepasovalo, až když jsem zaslech teď v poslední chvíli tu informaci, že tam zastřelil dva příslušníky vězenské služby. No, tak proč prostřelil ty ostatní? Hele, toť otázka, ano, jde o to, co, k čemu tam došlo. To se bohužel nedozvíme. Ale toto je podle mě informace, která zapadá dohromady s tou fotkou a s tím patrně, to vyjde taky najevo, že byl určitě za něco patrně neprávem, myslí si, možná tak. zavřen a že na něj bylo spácháno příkoří. A tím pádem on se šel pomstit. Zajímavá vysvětlení většinou mývá a konspirační teorie Aeronet, tak si počkáme, co, s čím přijde. S čím přijde VK. No, ano. Uvidíme, no, tak jestli tyto informace taky dá takto dohromady. Dobrá. Tak půjdu na perličky. Jdeme na perličky, už jsme tomu dali zbytečně moc, protože dneska je to v televizi celý den, takže... Sledujte to tam. A oni zase novináři jsou nadšený. Já jsem jel autem, poslouchal jsem, ty byli úplně uvytržení, že můžou zaplácnout asi 2 hodiny neustálým zpravodajstvím. Dokola, furt dokola. To oni vždycky, ty jsou prostě, já úplně cítím to nadšení z těch reportérů, že se něco takového objeví. Nic, půjdu na perličky. Ano, pojď na ně. Jdem na ně. Mezinárodní tým fyziků teď už naznačuje, že něco jako objektivní realita vlastně vůbec neexistuje. Aha. A taky to říká nějaký Zelenka, tohleto. Znamená to, že vše, co jsme zatím akceptovali jako fakta, by ve skutečnosti mohlo být jen subjektivním vnímáním. Vědecká zjištění jsou zpravidla založena na faktech vytvořených pozorováními. Samozřejmě, že je naprosto nezbytné provádět tato měření tak objektivně, jak jen je to možné, to jest oproštěná od hodnocení a překrucování. No, to by se mi teda líbilo, kdyby takovou vědu dělali. Že tomu tak ale nezbytně nemusí být, empiricky prokázali chytří myslitelé, kteří se věnovali výzkumu kvantové fyziky. A tyto vhledy dovnitř pocházející od nich nás přinutí k pochybnostem o objektivní realitě. Co říkám stále, není nic jiného než jedno ohromné vědomí. A za chvilku už to možná uslyšíme od fyziku. Já jsem to samozřejmě nevymyslel, to je dávná teze, to už tady je, já nevím, nejen od dob Atlantidy, ale Hyperbory a podobně. Miliony let z jiných planet a podobně. Tak. Na portálu AIRXIF.org byl zveřejněn článek s výsledky jedné vědecké studie, který byl připraven
publikaci v časopise Astrophysical Journal. V něm se uvádí, že astrofyzici poprvé provedli odhad hmotnosti nejtěžší černé díry, která se nachází v pozorovatelné části vesmíru. A ukázalo se, že je až 40 miliardkrát těžší než Slunce. To je slušná děura. To je, no to, že to je díra, tak je dost těžká ta díra, že? Tak. No, to takový zajímavý. Podivný, tak jak může díra něco vážit? No, budíš. Tak, samozřejmě. Otázka, jak to spočítali, že? No. Díra je většinou nic v něčem, že jo, ale tak je... Ve vzdálenosti asi 100 milionů světelných let, no. Mm-hmm. Tak oni mají tyhle ty nepřímé metody. Nebo že by měli nějaký velký váhy tam. Kdo ví? Velkou pozornost vyvolalo v úterý na sociálních sítích video s projevem 8leté holčičky, která v regionálním parlamentu na jihozápadě Španělska vyzvala politiky, aby bojovali proti diskriminaci lidí s menšinovou sexuální orientací. Hmm. Sama školačka o sobě prohlásila, že je transsexuálka a že jen díky svému okolí se cítí šťastná. Ona už ve 4 letech na to přišla, že je transsexuálka a v 8 letech už to o tom hlásá světu. Kam se hrabe Greta, která na to přišla až v 16, teda, že musí změnit svět. Typa. No, to jsou věci, no. Ale je možný, že má přisedlíka, že jo. Ten to za ní všechno, který už je dospělý, a takže ten přebírá vládu nad tělem, všechno. Všechno ví, všechno. A, ale vidíš, to je zajímavá to. Ne, tak já bych to stoprocentně nevyloučil, jako jo, že. A ta sexuální orientace, ten přísedlík je muž, že jo, takže, no, možné je opravdu lecos. No jo. Ne, tak já s těma přísedlíka jsem často ve styku a tam je to právě zajímavé, když u malých dětí je dospělý přísedlík, že jo, který už má to zkušenosti, poznání z celého života, tak samozřejmě, když přebere vládu nad tělem, tak může projevovat na věk 8leté holčičky mimořádné zkušenosti a i formulace mohou odpovídat něčemu jinou než 8letá holčička. Co by to ale... Já když to srovnám, protože samozřejmě ty vnoučata v tomhle věku mám, že jo. Vnoučkově 8, vnučce 7,5. No. To by to tak ale znamenalo, bych Míro. To viděl, buď to jí to někdo naučil, podle mě, a nebo opravdu tam může být ten přisedlý. Ne, tak s tím se dostávám do styku relativně často, že jo. Říkám, ale co by to znamenalo? Měli by se potom brát ohledy na nějaký věk bytosti člověka, když ho může ovládat úplně starší bytost. No tak hlavně se dá odvést přisedlík a pak se uvidíš. Jo? No tak to je jiná věc, ale to... No tak nemůže nikdo brát ohled na to, když neví, že má přisedlíka, že jo. A když ví, tak by ho měl odvést. No ale zase, když nikdo tomu nevěří, nebo aspoň oficiální věda tomu nevěří, že něco takového může vůbec existovat. Tak si myslím, že je to geniální holčička. No. Hmm. No, to geniální zrovna to, co říká tohleto, bych netvrdil. No, geniální v tom, že mluví jako dospělý člověk, jo, protože já nechci to nějak rozvádět, ale předpokládám, že mezi posluchači, dejme tomu orientačně, pořád poslouchá nějakých 80 tisíc lidí, že je spousta rodičů a dědeček a babiček, který mají zkušenosti s 8letým dítětem a ví, co dokáže asi tak prohlásit. Že? No jo, no, tak dobře. Budeme pokračovat. Jakýsi pan Hinek ve svém statusu uvedl, že je rád, že už jsme 30 let součástí Evropy. To jsme předtím nebyli, před 30 lety. On myslí západní asi. On myslí západní. No, ale řekl součástí Evropy. Jasně. A tento svůj názor následně vysvětlil.
ta ruská bolševická neomalost a nadřazenost. Na druhé straně zemljanky navoněná bída, ponižování vlastních lidí a nulové hygienické návyky. Jsem tak rád, že už 30 let patříme do Evropy. Co ty lidi dokážou vysknout? Já netvrdím, že tam nejsou bytosti, které mají nulové hygienické návyky nebo menší hygienické návyky, ale co pak u nás takový lidi nejsou. No tak především ať se, bezdomovci, že? Ať se dojede podívat do Moskvy. No, Já jsem to tady o tom, myslím, mluvil, nevím, jistě, tam nějaký západní režisér nebo kameraman natočil Moskvu, jak jsou tam ty mrakodrapy a to je podobný, jako když vidíš, já nevím, Hongkong nebo tyhle ty. Počkej, to nebyl jakýsi pan Hynek. To byl redaktor České televize Jiří Hynek. Jo, tak to je možný, no. Takže pozor na to, to nebyl jakýsi, ale redaktor České televize. Z mého pohledu to je jakýsi. Ale... Tak to je asi... síla teda, to je úplně síla, protože když toto někdo může říct na nejlepší české televizi, jaká kdy existovala a kterou teď brání ty miliony chvilek na tom, když toto může říct, no tak to si myslím, každý soudný člověk je schopný si udělat o tom svůj názor, ne, koho ale... česká televize zaměstnává a podporuje. Tak to je síla. Zemljanky, navoněná bída, nulové hygienické návyky, tak je vidět, že pan Hynek je ubožák. Že jo? No totální, já, protože Míro... Já netvrdím, že tam něco takového není, ale ono je to trochu větší země než Česko, takže tam opravdu tyhle jsou tam jako velké rozdíly. Já chci jenom říci, že jestliže se budeme bavit o nulových hygienických návycích, tak to především by mělo platit na bezdomovce, protože to ví všichni, že ty ani nemají tu možnost, že? Takže no tak prostě... já bych nemluvil jenom o bezdomovcích, máme ale... určitě menšiny. Ano, to také. Že ty také... hygienické návyky nejsou až tak na vysoké úrovni, že? Ale no? Já to chci jenom zkonfrontovat s bývalým režimem, kdy tu ty bezdomovci prakticky nebyli. Že jo? Takže ne, že to tady bylo nějaký nulový hygienický návyky, ale teď naopak, teď se rozmáhá žloutenka a všechny tadyhle ty záležitosti. Ale tak oni tady infekční ani nebyli, choroby, ani tady to tady nebylo dřív. Ani tady nebyli chánovi a podobný věci. Ano, že? Byli, ale trochu lepším stavu, než jsou dneska. No. Jo, takže to je síla toto. Jak to může vůbec... Jak vůbec může někdo toto takto říct? Ale to je člověk, to je bez mozek. To je typicky, můžu říct, bez mozek. Je za to placený. No, to neznamená, že není bez mozek. O to dřív. Já myslím, že to bych asi takhle neviděl, protože lidi za peníze prohlásí cokoliv. tak nic. Pojedeme dál. Greta Thunbergová ve spolupráci s dvěma radikálními aktivistkami zveřejnila programový článek nazvaný Proč znovu protestujeme, v němž autorky upřímně přiznávají, že jejich boj o záchranu planety vyžaduje zničení stávajícího politického a ekonomického systému. Tato akce musí být silná a rozsáhlá. Klimatická krize se přece netýká jen životního prostředí. Je to krize lidských práv, spravedlnosti a politické vůle. Koloniální, rasistické a patriarchální systémy útlaku ji vytvořily a poskytovaly živnou půdu. Musíme je všechny demontovat. Ale na druhou stranu principiálně má pravdu. Samozřejmě, ale to trochu jinak je to třeba uchopit. Ne, tak ona, tom bych asi tak neviděl, že by se to nějak uchopit, ale je otázka, co si ona představuje, že místo toho koloniálně rasistického a patriarchální systému útlaku tady bude. Mě by vůbec zajímalo, jak 15-letá holka by něco takového vůbec věděla, co to je. 16-letá. Tak 16 už, no tak věda, to už plbne rok, jasně. Takže, jak jsi to říkal, ten název koloniální, rasistický a patriarchální systém útlaku. No to by mi teda zajímalo, jestli tento termín ona může znát, když ho používá. Protože ono se ale dneska vžilo, že používáme termíny, které vůbec neznáme, že...
teda mluvíme o různých Ale tak lidech. Jako já bych to nepodceňoval, jo. Tak v 16 opravdu člověk tyhle věci už může znát. Ale může. Tím nemluvím nebo o Gretě, že jo. To je... Ano. No nic, ale pojedeme dál. To bychom u tohohle systému. Ale on, já jenom jsem chtěl říct, že principiálně to, co zaprvé už teda se nejedná jenom o klima, že jo, už se jedná o celý politický ekonomický systém, a za druhý zase až tak daleko od pravdy není. Protože ta klimatická krize, pomeňme klimatická, kdybych řekl ekologická krize, o které bych si dovolil absolutně nepochybovat, protože ta tu je, se netýká jen životního prostředí. Skutečně se týká krize společnosti. Samozřejmě, to všechno z toho vyplývá, ta krize toho prostředí životního je samozřejmě z toho, jak se chovají lidi, čili z krize společnosti, no, z krize ekonomiky. Hodně chytrých lidí před námi, že ano. Myslím, že Baťa, že to je krize morálky a ano. Ne systém. Ano, přesně tak, no. Akorát je zajímavý, proti komu teda ona vlastně vystupuje, jo, když se to tak vezme. Jestli proti těm, kteří to skutečně právě v prospěch čeho? Jo, co si představuje, když ten systém teda demontujeme, co tady bude? A to už neřekla, že? To samozřejmě neví, že? Protože to kdyby řekla. Ona to může vědět. Teda takhle, ale nesmí to říct. Oni to můžou předepsat, jo. Ale nesmí to říct, protože kdyby to řekla, tak by to samozřejmě bylo proti těm, kteří v současné době podporují, to znamená ty bankéři a ty systémoví lidé, kteří to řídí. Tak to tak je takový, to takový podivný. No. Na druhé straně, tady těch, co kritizují a říkají, jak je všechno špatně, je tady mnoho a i v té oblasti té duchovní a ezoterické scény. Ale těch, co by řekli, jak si představí, co by tu mělo být, tak u těch už je daleko méně, že jo. Tak ono je to vždycky jednodušší kritizovat a bořit, než tvořit, že jo. To, co dělají teď samozřejmě lidé na Václaváku, miliony chvíchlívek, jo, takže to je přesně ono. Ty jenom boří, neexistuje něco, aby něco tvořili. Tak, budeme pokračovat. Umělecká instalace spočívající v obyčejném banánu přilepenému obyčejnou lepicí páskou na zdi, se tento týden v Miami prodala za 120 tisíc dolarů, 2,7 milionů korun. Autor, slavný italský provokátor Maurizio Cattelan, takto prodal už svůj druhý banán, třetí plánuje prodat ještě o 30 tisíc dolarů dráž. Banán přilepený je jednou z posledních děl. Vzhledem k zájmu, který mezi obdivovateli umění o banán byl, rozhodl se Cattelan vydat i třetí edici svého díla. Přesto ještě zdražil. O zájemce se navíc nemusí bát, že by dílo bylo omezené pouze krátkodobou životností přilepeného ovoce. Majitel prý může banán kdykoliv vyměnit, aniž by tím dílo jakkoliv pozměnil. No. Už ho taky někdo sežral. Už ho taky někdo sežral, to jsem právě chtěl říci. Hladový umělec prý ho snět za těch 3 miliony to. No, nic, zase si musíme udělat obrázek o společnosti. No. Ano, o dekadenci společnosti. Zase si musíme udělat obrázek. Nic víc to není, než sama ta společnost ukazuje svou dekadenci, svůj úpadek neskutečný. Tak. Slovenská tanečnice a pedagožka Tatiana Drexler je pravidelnou členkou poroty v televizní soutěži Stardance. Na přímé přenosy přijíždí každý týden z Německa, kam emigrovala v roce 87. To by mě zajímalo, kolik bere za to, když se jí vyplatí přijet z Německa. No, asi to nebude málo. Na počátku manželé žili v utečeneckém táboře a čas v táboře si spolu zkracovali tancem. Mm-hmm. Tatiana Drexler se domnívá, že migranti, kteří v velkém počtu přicházejí nyní do Německa, jsou podle ní ve stejné situaci. To je možný, taky tam tancují asi. To jo, to je tanec. Podle mě je to stejné, jako když jsme emigrovali my.
Socialistický tábor byl přece velký a uteklo z něj hodně lidí. Před válkou a před hladem. Ano, Jenom ano. se o tom v našem uzavřeném světě nemluvilo. Mám pocit, a teďko přijde to nejlepší, mám pocit, že lidé mají z migrantů strach, protože je to strach z něčeho nepoznaného. Ale než se bát, je lepší dát si kávu s lékařem, který odešel z válečné Sýrie a popovídat si s ním. Třeba pak člověk zjistí, že to není jiná migrace. A dodala, že je přesvědčená, že na němčinu většina Němců má stejný názor. Já se omlouvám za použitá slova, ale opravdu mě nenapadá nic jiného, že jsou jenom dvě varianty, buď to, že je blbá nebo navedená, protože jinak přece normální člověk nemůže takovýhle nesmysl prohlásit. No, jsou i větší nesmysly, které lidé prohlašují. No jo, ale jako my se bojíme migrace a když si promluvím s lékařem ze Sýrie, tak přestanu mít strach z imigrantů, kteří jdou úplně odjinuť ze Sýrie a mají do lékařů teda hodně daleko. No, to je škoda. To je napsáno tak, jako kdyby tam nebyl nikdo jiný než lékař a patrně vědci a takovýto lidé, protože oni to tak napsali. A než se bát, je lepší dát si kávu s lékařem, který odešel z válečné Sýrie. A kde ho mám potkat? No, takže všichni budou patrně lékaři. Kolik je lékařů ze Sýrie v České republice? No, jsou tu nějaký. Abych si mohl dát to kafe. Ty jsou tu ještě dávno předtím, než začala tato. No, já vím. Než ty uprchlíci. Jinak nevím, no. Tak možná, že málo pátráme potom. Možná, že kdybychom nějaký chytli a řekli si lékař, tak možná, že by všichni byli lékaři, když by se na to zeptali omyl, jo? Že by všichni řekli, že jsou lékaři, určitě. Víš? Takže ono to asi tak může být všelijak. Dobře. Autor publikující na britských listech Albin Sibera se obul do předsedy vlády Andreje Babiše, že na jedné straně vyjadřuje soustrost pozůstalým té střelby v Ostravě, ale na druhé straně udržuje ve svém holdingu podnik Synthesia, která vyrábí střelný prach. Tak. A je to. Vida. A je to. Tak jo. Je to jasný. Blahoslavení chudí duchem. Tak. Já se pícnu z toho. Tak, teďko tady mám dotaz. Prosím, šlo by nějak vysvětlit. Ty říkáš, že vše se děje současně, minulost i přítomnost i budoucnost. Jak je možné, že v bardu si vybíráme podle odžitého života další životy a úkoly? Počítá se nám, co jsme si splnili, jak naplnit karmu či ne, když by bylo vše současně i budoucnost? Tak zase nezbývá mi, než odpovědět. Stále stejná odpovědět v této oblasti. Jo? Já bych doporučil všem. Na mých stránkách je Elegantní Bůh a tam je předmluva. Popřípadě je tam článek o úrovních poznání, kde se to vysvětluje. Otázka toho, že vše se děje současně, minulost i přítomnost, je z třetí úrovně poznání. To, co si žijeme v bardu inkarnace, reinkarnace, karma, jsou z druhé úrovně poznání. A prostě naše schopnost pochopit nerozpornost mezi těmito dvěma tvrzeními, mezi těma dvěma úrovni, je bohužel omezená. Takže jediná šance je si rozšířit vědomí natolik, abychom tento rozpor pochopili na jiné úrovni. Jinak samozřejmě na to odpověď není. Ale už jsem o tom tady mluvil tolikrát, ale prostě se ta opakuje, tak já musím opakovat i odpověď. No, je to jednoduchý, Míro, tak pokud lidé nejsou schopní uvažovat, nebo aspoň si jak si představit, jak je možný uvažovat z té třetí úrovně poznání, z jiných úrovní poznání, no tak to prostě se neustále budou ptát, protože co jinak? Já to na to neustále takto odpovídám. Ono by stačilo jenom určité věci třeba si připustit, jo? Že to tak možný je z té jiné úrovně poznání, že to možné je. No, tak a to už je základ. Napřed, k tomu základ je to, že musíš vědět, že můžou.
mohou existovat různé úrovně ano, poznání. Přesně to je ten základ. Pak už od... Čili připustit to, že to něco takového může být. Ano, přesně to já říkám. Připustit něco je velký krok dopředu. Obrovský krok dopředu. Jenom připustit. A nikoliv to zavrhnout a říct, to je nesmysl, to je kravina, to je zralý na psychiatra, jděte se někam léčit s takovýma kravinama. No tím se nikam nedostanu, zůstávám stát. Já neříkám, že tomu musím všemu prostě bezmezně věřit, ale můžu to připustit. A ono se nakonec ukáže, že jsou tu třeba ty úrovně poznání nějaký jiný, kde to je naprosto jasné a pak už to má i to vysvětlení, na který jsem se ptal a který jsem původně odmítal. Že? Takže to je opravdu připustit. Toče. Další otázka. Je pravda, podle tebe, že jsme si v minulosti prošli i tím, že jsme byli kameny, stromy, zvířaty? Já si myslím, že ano. Ale samozřejmě v minulosti. Minulost je současně. Z třetí úrovně poznání i v tomto okamžiku jsme někde kameny, stromy, zvířaty, ale zároveň jsme někde i daleko vyšším bytostmi a někde jsme dokonce i stvořiteli vesmíru. Tak. Tady jsem byl požádán, abych promluvil o nějaké akci. Asi před čtvrtletkem se dotyčná dověděla, že již nějakou dobu existuje akce Modlitba za národ, která probíhá každého 28. v měsíci od 16.15 v katedrále svatého Víta v kapli svatého Václava v Praze. Modlitba má sice určitou církevní formu, ale dle mého má hluboký a spojující přesah do celé společnosti bez rozdílu víry či postojů. Vede jí řádová sestra, která zpívá známé chorály a tak dále a tak dále. Vždy jsou texty rozdány, je možné se připojit. Organizačně stačí přijít k hlavnímu vchodu katedrály a kustodům sdělit, když jdete na modlitbu za národ. Pustí vás bez vstupenky. Ta žena, co mi to napsala, tvrdí, že už se dvakrát zúčastnil a bylo to neskutečně hluboké. Chodí tam tak přibližně 30 až 40 lidí. Mm-hmm. Takže dávám k úvaze, zda se takovéto akce zúčastnit. Tak, a co myslíš ty, Míro? Je to na základě, nebo je to v křesťanském chrámu? Myslíš si, že to je v pořádku? No tak já nepochybuji o tom, že chrám svatého Víta je na, nebo katedrála, je na velmice silném energetickém místě, kde, já jenom to, že je něco kostel, tak bych to, a že je to něco spojeno s křesťanstvím, tak a priori bych to neodsoudil. Ale abych se k tomu mohl vyjádřit, bych se to musel zúčastnit a energeticky to nějak nacítit, jo. Ale kdybych si myslel, že to je něco špatného, tak tady nebudu uveřejňovat, že jo. Ale je na rozhodnutí každého teda posluchače nebo diváka, aby se k tomu dal, aby se na to zúčastnil či nezúčastnil. Tak a potom mám tady ještě poslední věc. Jak jsem tady mluvil o tom, že by ten první pátek v měsíci měla být ta meditace na to posílení toho egregoru slovanství, tak jsem dostal informaci o tom, co zažila jedna z účastnic té meditace. Ty to je poslední teď, ano? Když byla v pátek. Ano. Při meditaci se objevila bytost slovanství v celé své kráse a velikosti, tak jako jsem ji vnímala před několika měsíci. Po chvíli se roztočila takovou rychlostí, že jsem viděla pouze zářivý kužel, od kterého začaly vysilovat paprsky do všech stran. Kam paprsky dopadly, začaly šlehat plameny a z těch se postupně začaly vynořovat další zářivé bytosti.
nebyly tak veliké, naše knižka je převyšovala a byly všude, kam okolo dohlédlo. Vše jsem vnímala zhora a viděla jsem téměř celou Evropu. Cítila jsem velkou radost a smích, která vycházela z lidí pode mnou. Najednou začaly na nebi létat zářiví a zlatí draci. Bylo jich opravdu hodně. Křižovali po celé zemi a občas jim z tlamy vyšlehl plamen. K mému údivu zacílili vždy tam, kde byla nějaká tmavá místa a lidem se začala rozsvěcovat na hrudi červená srdce. Postupně tato červená srdce začala převažovat nad celým prostorem, který jsem viděla. Naše republika byla celá červená a všude okolo tisíce a tisíce červených srdcí. Vnímala jsem jenom velkou radost a vděčnost. Hezká. Takže si myslím, že ať už dnes vidíme a slyšíme cokoliv, podporu světelných bytostí máme a dnes už pozitivní energie převládají a jen otázkou času, kdy to většina z nás bude vnímat i v běžném životě. Dodala mi to obrovskou naději. Takže já bych si tím dovolil jenom teda pozvat lidi na další meditaci na posílení egregoru slovanství, která bude opět první pátek v měsíci, což bude 3. ledna. Ano. Prostě účinnost tu je. V každém případě já si myslím, že to nemůže být nic špatného, když to v lidech vzbuzuje takovéto vjemy, takovéto pocity. To prostě obraz. Nemůže být takovéto obrazy. To prostě musí být v pořádku. Ano? Tak. Takže dáme písničku. A? Já jinak v podstatě z organizačních věcí je teda akorát jenom teda setkání 8. ledna a v nejbližší době se sjednávají nějaké semináře. V únoru bude v Olomouci, ale další jsou rozjednané někde v Blatné, Příbrami, ve Zlíně. Takže až budou přesné údaje, tak je tady zveřejním. Dobře, takže dáme písničku a k tomu patří samozřejmě i obrázek ve 3D, nebo stereogram takzvaný. Takže poslouchejte a tak stále jdem, je tu od Míry Zelenky písnička a k tomu obrázek. A pište, co tam je. Co na nás čeká, skoro nikdo netuší. Informační balast, všechno a všechno přehluší. A tak stále jdem někdy vpřed, někdy vzad, někdy žízeň, někdy hlad, někdy bdíme, někdy snad, chce se nám jenom spát. A tak stále jdem ve stresu, bez hlesu, od útesu k útesu, bez víry a korexu, na neznámou adresu. Kam naše cesty asi míří, kam kráčí tvor za tvorem, pochybnosti hlavou víří. Co je za obzorem? Mm-hmm.
bez lásky, mocí posedlí. Utáhnout opasky zase nám zavelí. A žádné otázky ještě nejste dospělí. Chce to jen zvednout hlavu, rány se znovu zacelí. A tak stále jdem někdy vpřed, někdy vzad, někdy žízeň, někdy hlad, někdy bdíme, někdy snad, chce se nám jenom spát. A tak stále jdem ve stresu, bez hlesu, od útesu k útesu, bez víry a kodexu, na neznámou adresu. Kam naše cesty asi míří, kam kráčí tvor za tvorem. Pochybnosti hlavou víří, co je za obzorem. Už víme, co nás svírá a co nám chybí, že je víra. Možná už víme, co nás svírá a co nám chybí, že je víra. Posloucháte Svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Tak jsme tu po krásné písnice. Opět mnoho z vás uhádlo, co bylo napsáno na tom obrázku. Stále píšete, ano, všichni správně. Takže děkuju moc. Stává se to docela takovou zajímavou, bych to řekl, obměnou, nebo takovým zajímavým zpestřením. Tak, správně, zpestřením tohoto pořadu. A já jsem tomu velmi, velmi rád. Jste soutěživý, ale zdravě soutěživý. A to je moc, moc pěkný. Takže Míro, myslíš, že začneme už tématem, protože ten konflikt opravdu na té zemi... Tématem přímo nezačneme, protože jsme to minule nedokončili, takže jo, já bych to je ještě pravda, vlastně si říkal. Pár věc nějak jako se snažil dopovědět k tomu minulému tématu, kde se jednalo o ty formy působení světlých a temných sil. Tak ještě trochu teda bych to trošku dokončil, tu myšlenku. Tam je na kterou je to podle mě jsou to důležité informace, protože je potřeba, abychom některé věci, které se kolem nás dějí, chápali i v těch širších souvislostech, jako dejme tomu v úvozovkách, aby to nikdo nechápal příliš konspiračně jako působení těch temných sil. Tady je prostě ty síly, ať si pod tím představíme cokoliv a můžeme si pod těmi temnými představit, jak teda ty síly na úrovni teda, já bych to řekl tak, našich vládnoucích politiků, nemyslím jenom Babiše, myslím té celé škály, tam co jsou stran třeba, co jsou v parlamentu a podobně, včetně tím, kým jsou ovládány, a potom nad tím udělat další vrstvu, dejme tomu těch Rothschildů a Rockefellů a jim podobných, ale pak nad nimi jsou ještě další vrstva a pak jsou tam, myslím, tak bytostí, které jsou ještě v té naší 3D realitě, o kterých nevíme nic, a pak jsou tam ještě i teda ty temné síle, které už nejsou v té inkarnované podobě. Tyto formy práce, nebo formy působení, směřují především ke zpomalení, popřípadě, pokud by se jim to dařilo, k zastavení transformace. Tím smyslem je zastavit lidi ve smyslu zastavit je v tom, aby se zbavovali závislosti na současném matrixu, minimálně matrixu té konzumně tržní společnosti, aby zpomalili nebo zastavili to jejich osvobozování. Že? Proto jsou také napadány různé
různé weby, včetně teda Svobodného vysílače a podobně. Jo, jsou napadáni konkrétní lidé. Já můžu říct, že četnost útoků jako na moji osobu se docela zvýšila. A že teďko docela bych řekl, přestože si myslím, že i teda tam ta světlá strana, že mi poskytuje ochranu a že se taky snažím se chránit, takže třeba teďko skutečně obnoc, neřekl bych obden, mám poměrně negativní sny, stále s něčím boju a není to úplně jednoduchý. Takže to je vlastně ten systém, který ten, ty, já tomu pořád budu říkat temné síly, když ochranné vajíčko nepomáhá. No tak já si myslím, koska. Že jo, Bůh ví, co by bylo, kdybych si ho nedělal, jo. Jasně. Ale, tak ono to nejsou tak hrozný věci, ale přece jenom, když potom v noci bojuješ o život a popřípadě chráníš nějaké blízké, že jo, dokonce i ze zbraní v ruce, tak potom to prostě nemůže to úplně nemít vliv na tvoji denní činnost samozřejmě, nebo na to, jak se člověk ráno probudí, v případě i bez energie, nebo negativně vyladěn. Jo. Možná, že pro někoho boj je život, jo, že prostě si pro rád hodně bojuje. Lidí, Míro, velice správně. A pro mnoho lidí boj je život. A já zase už jako až tak moc k nějakému valčení tendence nemám, takže spíš to vnímám značně negativně. Takže to samozřejmě ovlivňuje i ten den. Takže je potřeba chápat, že těch forem působení na lidi, a řeklo mi to mnoho lidí, kteří začali na sobě nějakým způsobem pracovat. Dalo by se říct, že kdybychom si to představili jako masu lidí, když se nějaká ta bytost, ať už temná nebo světla, dívá někde od někud ze zhora, tak ty lidé prostě začínají vyčnívat třeba tím, že se rozáří. No a to přiláká třeba, teďko, já nechci strašit, proboha, ne, abyste přestali pracovat, jo, nesmíte se bát, jo. To, kdybych já se bál, tak nesmím dělat nic, jo. Tak ani svobodný prostě vysílač by nebyl, kdybych se bál. No, ani náhodou. To samozřejmě, no. A takže prostě jsou určitým předmětem určitých útoků, což není, je nutno to chápat, ne, že by ty zase v uvozovkách temné síly nelze chápat jako nějaké zlouny, kterým se prostě na někoho z rozkoší vrhají, že mu činí utrpení. Ne, jsou to prostě bytosti, které mají nějaké své zájmy, které si chrání ty zájmy, no a chrání si je způsobem, který odpovídá jejich přesvědčení. To znamená, snaží se zpomalit, utlumit ty bytosti nebo ty lidi, kteří nějakým způsobem se probouzí, popřípadě probouzí ostatní. Protože ty bytosti, ať už je v té lidské podobě nebo v té podobě nadlidské nebo už nehmotné podobě, tak je to prostě, je to boj o moc, boj o energii. Jo. Takže tyto bytosti se bojí tím, že ztratí moc, nejvyšší droga ve vesmíru, že jo? A z druhého pohledu i ztráta energie pro některé bytosti, které jsou živy třeba tou naší negativní energií, našimi negativní emocemi, emocemi strachu. A je potřeba si uvědomit, že i to, čemu říkáme u nás, z našeho pohledu, myslím v té 3D realitě, ty bytosti ve hmotě, které jsou na špičce té pyramidy, ty jsou také ovládány, také nemají zdaleka plnou svobodnou vůli. My si máme představu, když je někdo teda z těch lidí na vrcholu pyramidy a přesouvá ty vojska a miliardy a energie,
že je na vrcholu potravního řetězce. Není. Mm-hmm. I nad ní jsou nějaké bytosti. Dostávají se k ním přisedlíci, které ovládají temné síly, na ně působí. Já už jsem o tom mluvil, ale protože už je to hodně dávno, tak si myslím, že nevadí, když to zopakuji, jak vlastně jsou tyto bytosti, nebo ty lidé, kteří jsou jako relativně někde poblíž vrcholu pyramidy nebo podobně, jakým způsobem jsou ovlivňováni. Oni prostě mají učinit rozhodnutí. A teďko mají dvě možnosti. A když pomyslí, že by realizovali určitou možnost, tak je jim poslána energie. Když vypadají, že by se rozhodli pro možnost, která není v souladu s těmi bytostmi nad nimi, jakoby, tak je jim energie odebrána. To znamená, oni vlastně pocítí, jako mohou to chápat i jako intuici, prostě pocítí příliv energie, když se mají rozhodnout pro řešení, které si přeje někdo nad nima. A tímto způsobem jsou prostě také ovládáni, aniž si to uvědomí. Já netvrdím, že tam mezi nimi nemohou být tací, kteří si i toto uvědomují, ale podle mě ve většině případě ne. Takže je to potřeba chápat, no to více do určité míry navazuje na to téma, o kterém teďko budu mluvit. Jo. Ale Míro, tady přece by mělo být evidentně vidět, kdo teda vlastně, jaká bytost tě ovládá, podle toho, co ty lidi dělají, protože oni vždycky budou dělat to, za co dostávají tu energii. Takže jestliže páchají nějaký zlo, tak je ovládají zlý bytosti, nebo něco, co není v souladu s vesmírnými zákony, že? Je to tak. A jestliže naopak... No, já bych byl opatrný v tím definici toho zla, že jo, protože já taky právě vždycky z tohohle zarného úhlu mluvím o tom, že temné síly jsou síly, které konají nebo které směřují k věcem, které nejsou v souladu se zájmy většiny lidstva. Jo? Ano. Protože jinak tak definovat zlo, no tak pro někoho je to zlo, že jo? Tak my když na sobě budeme pracovat a přestaneme dodávat energii některým těmi, co jsou nad námi v potravním řetězci, protože ji od nás nedostanou, no tak z pohledu těchto bytostí je to zlo, že jo? Takže vyhýbám se většinou tomuhle tomu termínu. No. Jasně, tak já jsem to řekl možná špatně, ty jsi to upřesnil, ale ano. Víš, co jsem tím chtěl říct. Není tak těžké zjistit vlastně, kdo případně tu bytost, jak si ovládá. Zase se vrátím k tomu mnohokrát omílanému, jak postupovat, abychom nebyli dezinformováni, ovládáni. Je to práce na sobě. Otevření 5., 6., případně i 7. čakry. Jo? Intuice, tam, kde prostě, protože my nemáme dostatek informací a samozřejmě záměrně nám ty informace nejsou podávány. A tam, kde nemáme dostatek informací, tak je musíme nahrazovat, dejme tomu to, čemu se dá, to se dá nazvat intuice. Jo? Musíme získáváním těch informací mimo smyslově. Tak a teď po mně vyjeli a píská mi v uších. Je. Tak ty jsi teďko šláp na to. Na kuří oko. Tak snad tak, to přejde. Jo, to dobrý. Takže teďko bych se teda dostal k tomu základní tématu a to je podstata. Já myslím, že snad jsem jenom to, já jsem tohle chtěl dokončit, protože minul jsem se k tomu nedostal. A jsou to věci, které považuji za velice důležité, aby si lidi uvědomovali. Jo? Jak to funguje prostě. Mm-hmm. Ale že i ty takzvané globální elity zdaleka nemají svobodnou vůli. Jo? Ano. A samozřejmě, když mluvím o té práci na sobě, tak otevřít si kromě teda 6. čakry, tak si otevřít i teda tu srdeční čakru. Jo? Abychom vlastně už nemohli páchat nic jiného než dobro. Protože s otevřenou srdeční čakrou už to je potom
jako působit někomu utrpení, když má člověk otevřenou srdeční čakru, tak je to potom už obtížné. Že? Protože když něco miluju nebo někoho, tak jako se špatně potom, ubližuje. To už tě potom nemůžou ovládat ty bytosti, které by dělali něco, co by bylo nežádoucí, jako z hlediska toho. Když máš otevřenou srdeční čakru, to už na tebe nemají tu moc, ty. A zase to řeknu, ty zlý, i když ty správně řekl. No, protože už nemůžeš konat zase v uvozovkách to zlo, protože ta otevřená srdeční čakra brání to, aby si někomu působil utrpení. Protože už z toho zase zjednodušeno zorného úhlu je pro tebe větší utrpení, když ty působíš někomu utrpení, než když tobě. Činěno utrpení, to znamená tyto bytosti s otevřenou srdeční čakrou, když je na ně vykonáván nějaký nátlak, tak spíše snesou vlastní utrpení, než aby působili utrpení druhým bytostem. Já mluvím o těch, kteří jsou ovládáni někým jiným. Já se ptám. No dobře, tak jedeme dál. Teďko přejdeme teda k tomu podstata základního konfliktu na Zemi, nejen v této době, protože to už trvá hodně dlouho. Původně jsem chtěl napsat na světě, ale protože mi je velmi proti mysli samostřednost lidstva a jeho ztotožňování naší zcela nepatrné části vesmíru se světem, obsahujícím nekonečné množství vesmíru a dimenzí, tak jsem to přezval na... Přenazval. Přenazval na planetě Zemi. Ano. Takže pokud mi to tady uteče, tak pokud použiju pojem svět, tak je tím myslena naše planeta Země. Ano. Svět se již nikdy nevrátí do původních kolejí. To, co viděli některé bytosti před 12 000 lety, jiné před 15 lety, někteří psali a říkali před 10 lety či před rokem, někteří začínají chápat nyní a někteří asi zcela nepochopí, ani když už nebudou žádné koleje ani druh vozidel, co by po kolejích mohl jezdit. Vypadá to, že původní koleje, kde si u obzoru končí a nikdo přesně neví, co je za obzorem. Protože za obzor není vidět, není téměř žádné omezení pro popis toho, co je za ním. Mm-hmm. Kromě toho se, a to je právě to, co jsem už tady taky zdůraznil několikrát, že je velký rozdíl proti dobám dřívějším, třeba před 200 lety, kde sice také za obzor úplně nebylo vidět, ale tam prostě ty koleje skoro nemohly jinam vést, nebo mohly tam mít jednu vyhýbku. Mm-hmm. Když to dnes, tam je prostě těch možností, a teď, když mluvím o tom, že možností budoucnosti je dost, tak upozorňuji, že totéž se děje v osobních životech mnoha lidí. Že prostě před nima se otevírá variant daleko víc než třeba před 20, 40 lety. Tam prostě ta budoucnost byla daleko viditelnější. Dneska se mnoho vztahů rozpadá, navazují se nové. V podstatě je to opravdu obtížné, protože i když vyjdu, nebo když opustím varianty budoucnosti, jako jsou antigravitace nebo volné energie, tak pořád je tady před náma takových variant, co bude zítra, jo? Finanční krize, blackout a podobně, věci, které před takovými 20 lety nás ani nenapadly. Jo? Mm-hmm. Tam prostě ty koleje tam byly vidět a i když jsme za obzor neviděli, tak jsme si říkali, no tak jo, tam se to může rozdvojit. Dneska tam prostě můžeme mít 6 kolejí, které vedou teoreticky každá jinam. Což je ten velký rozdíl proti těm dobám před dřívějšími lety. Mm-hmm. Protože ten obzor není vidět, není téměř žádné omezení pro popis toho, co je za ním.
A takže se teda těch variant té budoucnosti se opravuje, objevuje mnoho. Je tu spoustu věrozvěstů, kteří popisují a kteří mají informace tu od archandělů na nebevzatých mistrů, tu od přímo od Boha, případně toho nejvyššího Boha, takže vědí, co bude. Má to ten jeden háček, že oni se docela dost často liší. Takže se i zcela podstatně liší popis toho, co vidíme v okruhu vymezeném obzorem i směrem do minulosti. A to, co je za obzorem směrem do minulosti, je již předmětem spekulací a manipulací na téměř takové úrovni, jako je směrem do budoucnosti. Co my víme o té minulosti, teda myslím v té úrovni oficiální historie, co ví mnoho lidí, že jo. Už taková Atlantida, ta se ztrácí mezi, ono teda samozřejmě víme, že se bavíme o věcech, které jsou daleko blíže než nějaká Atlantida, že jo. Já nevím, kdo trochu to sleduje, tak z historie byla vymazána Tartária, jo, ohromná země, která je na mnoha mapách a popisována v mnoha historických spisech, tak se prostě vymazala, jo, zmizela. Jo. Takže i ten obzor do minulosti máme omezený. A říkám, a to jsou věci jako Atlantida, Lemurie, Hyperborea a mnohé další. To se nebavíme ještě o kategorii milionů let, ale jenom dejme tomu kategorie 100 tisíc let, což z pohledu historie planety Země je poměrně kratičký úsek. Ale bavme se víceméně teda ne o historii Země, ale o historii lidstva, nebo nám známého lidstva, tak jak se vnímáme teď. Jaký je současný stav této civilizace, přesněji její převážné části, z mého jak jinak než subjektivního pohledu, strašidelných a depresivních vizí naší společnosti na internetu koluje dost a dost a takzvané duchovní či alternativní servery jsou jimi zaplaveny, takže není mnoho důvodů, abych na tomhle tématu nějak sáhodlouze mluvil, kromě toho, že bych zase v rámci teda titulku podstaty základního konfliktu upozornil, že i mnohé z těchto takzvaně duchovnějších alternativních serverů, které popisují strašidelné a depresivní vize naší společnosti, včetně naší budoucnosti, jsou zase jen a jen cílené manipulace. A v mnoha případech ty autoři to netuší, protože oni dostávají informace, že jo? Od vysokých bytostí, od Ashtara Sherana, od Ježíše Krista, na nebevzaté mistry, anebo od Boha přímo. Přesto bych docela rád zmínil v krátkosti tři oblasti, které považuji za důležité. A zase nejsou to úplně nové věci. První oblastí je výchova a vzdělávání. Současná výchova a vzdělávání provádí přesně pravý opak toho, co by měla. Ubíjí v dětech vše, co si přinesli do nového života a vštěpují jim dogmata, která jim brání být svobodnými, šťastnými a tvůrčími. Ve škole a často i doma rodiče kladou největší důraz u žáků a svých dětí na to, co jim nejde, místo toho, aby u dětí rozvíjeli to, co jim jde, a to, co je baví. No. Škola hrou, to už někdo řekl, nějaký velký čistý mystik, že? Že by a přesto, Amos. A přesto, ať se někdo jde podívat do školy, jak si tam ty děti hrajou, jak jsou veselé. A jak se těší na to, že budou doma dělat úkoly přes sobotu a přes neděli. Ale oni opravdu se snaží někteří se s něma hrát, ty tělesný kontakty, jak tomu říkají teď,
jak se tam válí. Pedofilie. No, tak, dalo by se říct. Ale nazývají to jako nějaká nová hra nebo něco takového. No, to je ve školkách v Německu naštěstí. No. Takže to je škola hrou, ale úplně zvráceně. Úplně zvráceně. No, já jako bezbřehý optimista věřím tomu, že se to jako skutečně změní, ale ono se to musí změnit opravdu hodně. Mm-hmm. Takže ten tlak je také způsoben systémem přijímání na střední a vysoké školy, když špatné známky na základní nebo střední škole z předmětů, které navíc často nemají žádnou souvislost s dalším studiem, bývají nepřekonatelnou překážkou pro přijetí na vysokou školu. Mm-hmm. Já vím, že moje známka z ruštiny na maturitní vysvědčení. No, tak já měl to kliku, že jsem zrovna byl v tom údobí, v tom 67., kdy tady byla taková ta obroda, takže moje počty bodů za maturitu v těch písemných přijímacích zkouškách to natolik neovlivnili. Ale bohužel tyhle věci stále ovlivňují. Tam se vůbec, já nechci se opakovat, ale talent musí být na cokoliv, ale talentové zkoušky se dělají jenom na školy nějakého uměleckého zaměření, že jo. Ale pro Boha, co pak na to, aby někdo dělal pedagoga, nepotřebuje mít talent? No, samozřejmě, že ano. Že jo. A to platí samozřejmě ovšem na lékaře, na právníka, na cokoliv. Je potřeba určitá míra talentu. Něco se dá, nebo spousta se dá vydřít na to, aby se člověk dostal na nějakou průměrnou úroveň. Ale všichni, nebo všichni nevím, ale většina z nás, ještě co si pamatují, tak znají ten příklad, když se bavíme o lékařích z toho seriálu Nemocnice, že doktor Cvach, to je pojem, že jo? Ano. Kde bylo evidentní, že prostě talent nemá, skončil na ministerstvu. To je klasická ukázka. Ano. Ne, tak to, že někdo nemá talent být dobrým chirurgem nebo ortopedem, ještě neznamená, že nemusí být dobrým úředníkem na ministerstvu. Může. Takže to je vlastně to, že prostě vůbec na některých vysokoškolách jsou předměty, které jsou nepřekonatelnou bariérou pro studenty, kteří jsou jinak talentovaní pro daný obor. Vím o tom, že zkouška z matematiky zabránila pokračovat v dalším studiu potenciálně talentovaným konstruktorům, technologům, architektům. Jo? Já netvrdím, já teda samozřejmě jsem propagátor toho, že ta matematika rozvíjí logiku a podobně, ale když má někdo talent na architekturu, tak proč mu má zabránit zkouška z matematiky, na kterou talent podle mě jako mít nemusí, aby byl z něj dobrý architekt. Proč mu má zabránit, aby se z něj stal ten dobrý architekt? Že? Ale to je prostě, já jenom pojmenovávám takové viditelné věci, ale ne, to, co je nejhorší, jo, to už je přece jenom, bych řekl, takovým pokračováním těch nedostatků toho školství, ale ten základ je v těch prvních třídách, že tam, no, to už jsme se tady bavili mnohokrát. Druhou oblastí, kterou bych zmínil, je zdravotnictví a péče o tělo a duši. Kompletní systém takzvané péče o zdraví člověka sestává z mnoha organizací a institucí a lidí, jako je Ministerstvo zdravotnictví. Už ten název Ministerstvo zdravotnictví, jo? To není Ministerstvo zdraví. Ono se nestará o zdraví, ono se stará o zdravotnictví, to ministerstvo, že jo? Samozřejmě. Hygienici, nemocnice, všeobecní odborní lékaři, lékařská komora, zdravotní a nemocenské pojišťovny, farmaceutický průmysl. To všechno je kompletní systém takzvané péče o zdraví.
Ale jediný, kdo z celého toho systému má opravdový zájem na zdraví, je pouze jeden konkrétní člověk. To znamená pouze ten, který je předmětem této péče. Pacient. Protože ty, já bych neřekl pacient, jo. Tak oni se tak nazvali, jo, aby věděli. To pacient už je ten nemocnej, že jo. Ano, ano, ano. Ale to, pokud by to měl být kompletní systém péče o zdraví, tak by k tomu pacientství pokud možno nemělo docházet, jo. Mm-hmm. Takže jediný, kdo má opravdový zájem na svém zdraví, je ten, kvůli kterému zdánlivě celý tento systém funguje. A samozřejmě zahrnul bych do toho i léčitele. To není nic proti jednotlivým lidem, které jsou součástí tohoto systému. Ale ať už se budeme bavit o lékařích nebo o léčitelích, kdyby neměli pacienti, tak nemají na chleba. Hmm. Je to tak? Je to tak, no. Jo. To je právě na tom je vždycky nejvíce mi líbí ten systém toho čínského lékaře, který dostává peníze za to, když je člověk zdravý. Když onemocní, přestane brát peníze. Ale ono u nás to je taky, oni jsou taky pojištěný. To jsou ty kapitační platby, že jo. Když tam lidi nechodí a jsou zdraví, tak stejně dostávají doktoři ty peníze za ně. Jo, víš o tom samozřejmě. Já vím, ale ty nedostávají peníze za to, že jsou zdraví, že jo? No za to, že jsou registrovaný u něj. No, tak, no to je rozdíl. A i když tam nechodí, tak přesto berou, jo? I když jsou zdraví a nechodí tam, tak přesto berou. Takže oni to mají posichrovaný ze všech stran, jo? No, tak dobrý. Takže ten jediný, který má opravdový zájem na svém zdraví, včetně třeba jeho blízkých, se obrací o pomoc na ty, jejíž tu více, tu méně zastíraným zájmem je jejich vlastní prospěch a systém je nastaven tak, že zdraví pacienta to být prostě nemůže. A neobrací se na to jehož zájem o zdraví a jediný je skutečný, to je na sebe, případně do sebe. Takže prostě je to na ruby. No. Ale já bych jenom nerad, abych byl podezírán z toho, že očerňuji všechny účastníky tohoto systému. To tak není, prostě jsou skvělí lékaři těch farmaceutických průmyslů, no farmaceutických, tam bych o té skvělosti byl jako opatrný. Ale jsou určitě i na ministerstvu zdravotnictví, jsou dobří lidé, kteří to skutečně myslí. Dobře, jsou skvělí léčitelé, ale ten systém je na ruby. Hmm. V podstatě je to velice podobné jako s tím školstvím. Ano. Třetí oblast je oblast poznání, která se samozřejmě ale do určité míry kreje s tou částí první, s tou oblastí první i druhou. Všechno je jinak. Téměř vše, co je ve školních učebnicích a čím jsme popřípadě denně zaplováni z médií, všeho druhu je z části nebo zcela jinak. A bohužel vše nasvědčuje tomu, že se nejedná pouze o běžný vývoj poznání lidstva, který samozřejmě ani nemůže být jinak než plný omylů a slepých uliček, ale o cílenou manipulaci. Téměř ve všech vědních oborech zjistíte, že jsou informace, které jsou před veřejností ukrývány, měněny či minimálně nepřesně interpretovány. Opět, netvrdím, že se na tomto procesu podělí všichni vědomě. To Matrix využívá velmi rozličných metod manipulace manipulátory, a to cukru i biče a samozřejmě využití slabých stránek lidských povah. Ukázkovým příkladem je historie, a to i velice nedávno. No, dej příklad. No tak to já myslím, že je zbytečné. No, dej příklad. No tak celá ta historie nedávna je manipulovaná. Že? Tak jistě, ale nějaký konkrétní příklad by bylo dobrý dát, protože když se řekne to všechno, no tak... No tak to, co se teďko děje, že jo, s odsunem sudetských Němců a
popisem druhé světové války a kdo ji zavinil a kdo ji vyvolal a proč a podobně, no to je prostě dlouhodobá nebo vlastně cílená manipulace. Že? Ale ani věda, zdánlivě exaktní, jako je fyzika, není prostá obdobných manipulací. Není. Není, jo. Tam prostě dostávají granty na vědecký výzkum, přestože se v mnoha případech už ví, že to tak prostě není. No, a to ani nezahrnuju politiku, kde je lež standardně součástí běžné praxe. Bez ní by to prostě, bez ní by tato politika, tak jak ji známe, absolutně nefungovala. To ano. Právě říkám, jak by to vypadalo, kdybychom ovládali telepatii. Prostě jsme poznali vždycky, že ten člověk, ono to poznáme i tak, jo, mnoha případek u těch politiků, když oni začnou nás přesvědčovat o něčem nebo bláboli některé ty, až já si myslím, že se to prostě nedá jinak nazvat než nesmysly. A jak, ono to sice není politička, ta Drexler, to je tanečnice a jak nám tvrdí, že by nám stačilo pro pochopení těch utečenců, kdyby jsme si promluvili s tím syrským lékařem při kávě. Yes, takže součástí oblasti poznání je prostě i náboženství a filozofie. Manipulativnost většiny náboženství je zcela zřejmá. Velmi zajímavé z tohoto hlediska je důraz na význam utrpení ve velkých náboženstvích. Stačí se podívat někam do kostela. Ježíšek na kříži, jak se raduje, že jo. Nutnost utrpení jako samozřejmá součást života je podporována především křesťanstvím, islámem a judaismem. Ale na druhé straně ani ten hinduismus, kde tvrdí, teď tady trp, jsi v té nejnižší kastě, ale nic si z toho nedělej, protože v příštím životě budeš v té vyšší kastě. Že nebude, to je jiná věc. Jo. Ale i ten, ani ten buddhismus z mého samozřejmě zase v jaké podobě. Jo? Z profanové ideologie náboženství je to samozřejmě jinak než ty čisté nebo mystické formy těch různých náboženství. Teď se omlouvám, nemohu se ubránit, abych se u náboženství zvané křesťanství nezmínil o tom, co jsem jednou slyšel o velikonočním pondělí v rozhlase. Při dotazu redaktora na určitou skupinu pravděpodobně křesťansky založených lidí, co dnes oslavují na tom velikonočním, při tom velikonočním pondělí, jeden z nich odpověděl: oslavujeme to, že Bůh vstal z mrtvých. Bůh vstal z mrtvých. To je zajímavý, že? Už jenom ta formulace, jo, tak je to Bůh, když umřel a vstal z mrtvých, nebo to, nebo co to je, když, jak může Bůh vstát z mrtvých, jo? Ale to je, já samozřejmě vím, co ten dotyčný tím myslel, jo. Ano, ale jak to řek? Ale, no, ale protože to je ta forma té manipulace, jo. No, asi myslím, že je zbytečný, abych tady vysvětloval absurditu těchto slov. K čemu tyto manipulace slouží? Při určitém nevyhnutelném zjednodušení je možno dojít k závěru, že principem a základním motivem těchto manipulací je zabránit tomu, aby se lidské bytosti inkarnované zde na Zemi mohly probudit a realizovat se v celé své plnosti jako lidské bytosti. Cílem je zabránit, aby lidé pochopili, či nejlépe, aby se vůbec neptali, co je podstatou bytí, co nebo kdo je Bůh a co nebo kdo je člověk. Oni se samozřejmě ptají, ale na to dostávají odpovědi, že jo. Ale ty nábožensky deformované, tou náboženskou ideologií.
Já vím, že jsem se nedávno jsem měl schůzku s Gimplem, s lidma z Gimplu, a tam ten jeden kluk říkal, že víra je nesmysl. Tak jsem se ho zeptal, a opravdu myslíš víra, nemyslíš náboženství? On říká, aha. No to je ono, to jsou ty zkratky, jak je to zkratkovitě všechno udělané tak, aby lidi, jak to slyší, tak už rovnou to odsoudí bez nějakého. Pavle, já bych tě teďko poprosil o písničku, protože no, dáme jí tam. Trošku ten hlas skřípe. Dobře, počkej, ano, tady. Počinu. Dobře, dáme tam teda druhou písničku. Vybral jsem Atlantidu tentokrát, zase ano. Po dlouhé době. A opět tam máte jeden obrázek, takže vlastně jenom, kdo bude první tentokrát. Předvídám, že to bude paní Jana, která už si to snad ty obrázky musí pamatovat, to není možné. Já ho tam ještě ani nedám, ona už mi píše, co tam je. Takže jedem. Ona je telepatka. Ona je telepatka, patrně, ano. Takže jedem. Oči mám unavené tmou, přesto však vidím, protože nejsi tu se mnou. S očima otevřenýma o tobě stále sním. Kde jsi, má Atlantido, kde tě hledat mám? V srdci mé má Atlantido, postavil jsem ti chrám. Ten chrám je můj, je tvůj, jen Bůh ví, jak tvůj obraz v srdci mém zrcadlí. Padatelé se noří do hlubin světomých moří, a je ti, kteří pravdu tuší, hledají v hlubinách svých duší. Tam si má Atlantido, tam tě hledat má. V srdci mém má Atlantido, postavil jsem ti chrám. Ten chrám je můj, je tvůj, jen Bůh ví, jak tvůj obraz v srdci mém zrcadlí. Teď vzpomínám na budoucnost, marně si říkám už dost. Vzpomínání stačí na minulost, raději bych měl zpívat, jak mám tě rád. Mám tě rád. Věřím, že budoucností se zase můžeš stát. Nechci se bát, jenom se bát, co bude dál. Mám tě rád, má Atlantido, jsi můj živý sen. Tebou má Atlantido, stále jsem okouzlen. Ten sen je můj, tvůj, jen Bůh ví, jak
můj obraz, srdci mé zrcadlí. Tak, a jsme tu hned po písnice. Už jsem tu telefon, už jsem ho vzal do vysílání, aby mi neutek. Hezký večer, jste přímo v vysílání. Stála, Ostrava. Dobré, nevce. Tak teď vůbec, jo, takhle. On mi volal, co to bylo za název toho obrázku, ale to nemůžete volat takhle po telefonu, protože to prozradíte všem, musíte to napsat, takže pro příště prosím nevolejte, ano. Tentokrát už je to teda venku, byla to skála samozřejmě, ale pro příště nevolat, ale psát, aby jsme to neprozradili. Tak já tam dám ještě ten telefon, případně, že byste chtěli zavolat vy ostatní kvůli nějaké otázce nebo poznatku, poznání. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Tak a jsme tu teda už teď opravdu ve vysílání. Budeme pokračovat, pokud teda někdo nezavoláte a nebudete se něco ptát, nebo nenapíšete nějaký dotaz, ten tu ale není, zatím všichni správně odpovídáte na ten obrázek. Dnešní téma je podstata základního konfliktu na Zemi, nejen v této době. A Míra bude pokračovat dál v tomto výkladu. Prosím, Míro. Já jsem končil tím, že cílem je zabránit, aby lidé pochopili, či nejlépe, aby se vůbec neptali, co je podstatou bytí, co nebo kdo je Bůh a co nebo kdo je člověk. Mm-hmm. Velká většina z nás má běžně za to, že pouze někteří v uvozovkách talentovaní, případně trénovaní jedinci jsou schopni dosáhnout takového stavu rozšířeného vědomí, že jsou schopni proniknout pod povrch Matrixu a tento svět vnímá takový, jaký skutečně je. Samozřejmě v úrovni, jakého toho jsou lidé nebo lidské bytosti vůbec schopni. Včetně sebe samého a role a místa v tomto světě. A takový stav považují za něco mimořádného. Co když tomu je ale zcela obráceně? Co když po generace trvajících manipulací, počínající u mnoha a mnoha generací předků a pro jednotlivce začínající již samotným narozením a možná dokonce již prenatálním životem, je nám cílně bráněno být plnou a plnohodnotnou lidskou bytostí. Bytostí, která je schopna si uvědomit a běžně používat své napojení na univerzální informační pole a na své overego, na své nadja. Bytost, která si běžně sebe sama uvědomuje jako součást multidimenzionální bytosti, která je zase součástí vyšších celků, až nakonec teda teoverza, chápe se jako součást jednoty, nazývané teoverzum, centrální zdroj, Bůh a podobně. Bytost, která je schopna díky svému plnému vědomí konat běžně ty samé věci, které obdivujeme u různých mistrů, svědců, jako schopnosti mimořádné.
například odvést si přisedlíka. Bytost, která je schopna běžně dosahovat stavu vědomí, jaké jsou popisovány při použití relativně mimořádných prostředků, jako je například holotropní dýchání, psychotropní látky, intenzivní meditace a podobně, nebo hypnoterapie, či při mimořádných situacích, jako jsou například zážitky blízké smrti. U takzvaných přírodních národů jsou tyto stavy považovány za normální a běžnou součást jejich života. I když se to zdá z pohledu běžného člověka téměř neuvěřitelné, ale co když je tomu opravdu tak, že nebýt cílených, pozemských či mimozemských a možná i nadpozemských manipulací všeho možného a zdánlivě nemožného druhu, tak jsme plně vědomé lidské bytosti, které mají plně svobodnou vůli a není je možné ovládat ani cestou přímého, ani cestou ekonomického či jiného podobného, například náboženského donucení. Pak je odpověď po důvodech manipulací celkem jednoduchá. Cílem je moc, ovládání, nejsilnější droga ve smíru, minimálně tohoto našeho takzvaně 3D vesmíru, 3D reality. Při analýze současné situace není obtížné dojít k závěru, že to, k čemu dochází, ať už si to média nazývají, jak chtějí, krize, globalizace a podobně, je o koncentraci moci a vlastnictví, což jsou spojené nádoby. Pravděpodobně vážnější problém, než je vlastní koncentrace moci a vlastnictví, je skutečnost, v čích rukách a k jakému účelu k této koncentraci docházelo a do určité míry stále dochází. Jak jsem již několikrát uvedl, problém není globalizace, ale celosvětová vláda. Ale kdo, za jakým účelem a s jakým cílem chce vládnout, popřípadě bude vládnout. Ano. To, co považuji za velmi důležité zdůraznit a co mě často chybí v různých analýzách, konspiračních teoriích a návrzích řešení, zejména těch takzvaně návrzích nových společenských a ekonomických uspořádání a systémů, je časté opomenutí základní veličiny těchto systémů, a to jsou lidi. Žádný sebelépe vymyšlený a navržený systém nemůže a nebude dobře fungovat, dokud nedojde k výrazné změně podstatné části lidstva. Jak říká se mu tomu, tak kvalifikovaná část lidstva. Kritické množství, většina. Kritické množství, ano. Ano. Nemusí to být právě nemusí, ta většina. Nemusí to být většina, pardon, no. Já se řekl špatně. Ano. Kritické množství. Tou změnou je míněna kvalitativní změna jednotlivých lidí. A zase, pokud bych to měl zjednodušeně vyjádřit, změna spočívající ve zvýšení frekvence vibrací jednotlivých lidí. Já osobně jsem přesvědčen, že k této změně dochází. Otázkou zůstává dostatečně rychle a u dostatečného množství lidí. Zda už to kritické množství lidí už na sobě pracuje a dostává se nahoru. Ti, v jejich zájmu tato změna není, protože by přišli o moc, činí všechny možné a nemožné kroky proti tomu. Výčet jednotlivých těchto kroků je podrobně podáván v mnoha mých pořadech a článcích, takže nepovažuji za nutné je zde opakovat a samozřejmě nejen v mých.
Všechny kroky však při podrobnější analýze lze redukovat na jednoho společného jmenovatele. A tím je zúžení vědomí a poznání většin lidí, ať jim i možnosti a schopnosti svobodně se rozhodovat. Někdo to nazývá současná forma školství, že to je debilizace. No, bohužel se obávám, že to není až tak úplně... Od věci. Ne, legrace. Ano. No, já teďko jsem studoval zrovna tady vnoučkovi sešity a učebnice. Nějak tomu úplně nerozumím, ale já říkám, nejsem pedagog, nejsem odborník. Vnímám to, že se to dost podstatně liší od toho, já už to tak úplně nepamatuju, ale přece jen trochu, jo, co jsem se učil a co se učili moje děti. A prostě se nemohu zbavit dojmu, že to není k lepšímu, no, ale... No. No jo, no. Nejsem odborník, ne, ne. Ne, ne, nemůžu to nějak tak úplně hodnotit, ale... Nebo to se ty odborníci tady, jsou odborníci. Když jsem tady citoval, já nevím, jak je to dlouho, 2 měsíce, nějakou učitelku s dlouholetou praxí, která říká, tam uváděla, že to, za co před 20 lety dávala jedničku, ne, dávala trojku, tak dneska dává jedničku. Ano, přesně tak. A to nesvědčí, pomíjme ta otázku známkování, zda a v jaké formě má být, ale prostě nesvědčí to o tom, že by se kvalita výuky zlepšovala. Není lepší řešení pro globální elity, než přesvědčit většinu, aby chtěla to, co oni. Proto jsem přesvědčen, že další kroky budou takové, aby co nejvíce ovlivnili mínění většiny v jejich prospěch a přesvědčili tuto většinu, že jejich zájmy jsou i její zájmy. Hmm. Je to prostě tak, jak už jsem o tom také v jiných pořadech uváděl, je to, že oni nám vsugerovávají to, jakou si máme přát budoucnost. Ano. Ty názory, ty jejich názory sugerovávají nám skrze hlásnou troubu televize, sdělovací prostředky jejich. No ale i toho školství, že jo? I to školství, samozřejmě, ano, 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 ano. A zároveň říkají, ale to je váš názor, když vy to tak chcete přece. No a to je ono. Tím jsme přece jasně dokázali, že budoucnost si tvoříme sami svým myšlením. Ano, a když nám dokážou ovlivnit myšlení a abychom si přáli to, co oni... A to dokážou. No, a to dokážou, tak vlastně tvoříme jejich budoucnost, ne svoji. To je třeba si uvědomit tohleto. Protože naše budoucnost prostě nemůže být taková, jak si přeje globální elita. To je nesmysl, to je jenom velký, velký nedorozumej nebo velký nedostatek v myšlení těch lidí, kteří si to myslí. No. Takže jedny z nejpodstatnějších kroků směřují k zabránění zvýšení frekvence vědomí. Všechny tyto manipulace mohou probíhat za použití velmi jemných sil a prostředků, i když katastrofické stavy způsobené člověkem nebo přírodou. A teď je otázka, jestli ty katastrofy způsobené přírodou nejsou rovněž ovlivněny stavem celospolečenského vědomí nebo kolektivního vědomí lidstva, tak tyto katastrofické stavy mohou být přitom rovněž využity či navozeny. Protože ve vesmíru běžně jsou zdánlivě protikladné síly vždy v určité nerovnovážné rovnováze, jsou zde i síly, které naopak pomáhají ke zvýšení frekvencí jednotlivých lidí. To, že tyto síly pro nás nejsou tak zřejmé a viditelné,
což není tak nelogické, neznamená, že nejsou dostatečně mocné. I když bohužel nám to teď tak připadá, že se tak moc nesnaží ty světlé síly. Mm-hmm. Ne, oni se snaží, ale nějak prostě mají pocit, že všechno má svůj čas. No. Ano. Polarizace probíhá v celé lidské společnosti a osobně jsem přesvědčen, že i v systému takzvaně globálních elit, nebo v té části, které bychom nazvali globální elity, že i tam dochází k polarizaci. Určité náznaky signalizují, že došlo, no já myslím, že v dnešní době už to je opravdu i markantní, že došlo k určitému rozštěpení do dvou částečně protikladných sil, které se tolik nelíší základním cílem, myslím, teď mluvím o těch globálních elitách stále, ale spíše prostředky, jak dojít tomuto cíli, i když v této souvislosti nelze nepřipomenout známé řečení, že použité prostředky ovlivňují cíl. Mm-hmm. A jak jsem o tom už mnohokrát mluvil, mnoho, a nevím, bych to řekl, příslušníků těch globálních elit už ví, nebo je přesvědčeno o tom, že cíle, které byly původně zamýšleny, se realizovat nepodaří a víceméně už jenom udržují ten systém v takovém chodu, aby třeba dožili bez případně buď to u moci, nebo bez velkých následků pro ně a jejich blízké. Hmm. Zjednodušeně řečeno, jedna část by zvolila humánnější prostředky a pro druhou část slovo humánnost nemá žádný praktický význam, kromě možnosti jeho využití jako manipulace. Ale to zase ta jedna část by se dala ještě rozdělit, co by volali ty humánní prostředky, tak by se taky dala rozdělit na dvě části. A to jedna, protože se polarizuje a tíhne víc k tomu světlu, takže chce použít humánnější prostředky, že nechce působit utrpení. A ta druhá část nechce, chce použít humánní prostředky, aby to potom hold nedošlo k té krvavé revoluci a oni to neodnesli teda plnohodnotně. Jasně. V souvislosti s nehumáností prostředků mě napadla určitá možnost, že akce minimálně některých takzvaně bezdůvodných střelců, který postřílí určitý počet zcela neznámých lidí bez zjevného důvodu, může souviset se zkouškami kontroly mysli. Tak, jak jsem mluvil i v souvislosti s tím případem, dnešním, který se stal dneska v té Ostravě. Nelze vyloučit samozřejmě, že i u globálních elit dochází k boji o moc, když situace spěje k tomu, že ten, komu se podaří získat moc, bude mít poprvé v nám, běžným lidem, známých dějinách země moc relativně absolutní. Ale myslím, že tohle už je varianta, která už se zdá i většině teda těch globálních lid neproveditelná. Myslím, že stačí pozorovat i pouze naší politickou scénu, abychom vystupovali tento jev. I když mě nyní mnozí politici, a nejen teda v Česku, připomenají myšky v bludišti, které se naučily svoji cestu a pak jim někdo přestavil bludiště. No tak ono tak opravdu jasně, vypadá. Tak vypadá, že? Skutečně. Hezky řečeno, ano, výstižně. Nebo případně by se to dalo formulovat i tak, že někdo začal mít důležitější problémy a přestal je řídit. Podle mých posledních informací tam skutečně už panuje totální chaos a už se úplně rozpadá ta struktura řízení, která byla. To, co se děje teďko v té vrcholové politice, nemyslím české, tak prostě by bylo před 5 lety, já nemluvím o 10 lety, zcela nemyslitelné. Jo.
aby jakýsi Macron si prohlásil, že na to už nemá mozek, jo, nebo něco takového. Ano, mozková smrt. Na mozkovou smrt, tak. To, co považuji za velmi důležité, je to, aby alespoň část lidí a alespoň částečně pochopila, co a proč se to děje. Není to jednoduché, protože i v takzvaně konspiračních teoriích je mnoho manipulativního. Dokonce si troufám tvrdit, že většina konspiračních teorií mají manipulativní charakter. Zejména se jedná o snahy o negativní programování. Jo, to je opravdu hodně rozšířeno. Prostě všechno špatně, všechno je špatně a všechno špatně domě, pro něj nemáme žádnou šanci. To je rozšířeno bohužel i v oblasti těch... No ani ne, tak mezi konspirátory, spíš mezi takovýma křesťanama. Ano, takový ty opravdu ortodoxní, ty to říkají běžně. Není šance, oni mají... Ale jo, moc. Oni šanci má, to přijde Ježíšek a ten to tady vyřeší. No, ale my nemáme šanci, jo, jako jedině... No, ale to jo, ale oni to vidějí pozitivně, protože když už dojde nejhoršímu, tak přijde ten... Jo. Ten jak oni tomu říkají, mesiáš a všechno za nás udělá. Když myslí. Takže základní boj neprobíhá v oblasti technologické, ekonomické či politické. Základní boj probíhá o vědomí jednotlivých lidí i lidstva jako celku. Problém spočívá v tom, že si je toho plně vědoma pouze jedna strana, na té míněno na úrovni naší 3D reality. A této své informační převahy rovněž plně využívá. Kdyby neexistoval internet a staronovodobé prostředky k rozšíření vědomí, byla by tato převaha takřka úplně dokonalá. Jak někdo prohlásil, už je to dávno, že druhý příchod Krista, to, že je internet, vše je stále v našich rukách, či spíše našich myslí. Nic není zdaleka ještě rozhodnuto, budoucnost není dána, budoucnost tvoříme my a teď. A takže úplně na závěr, poslední, to, co jsem měl i na webových stránkách jako základní motto, nesnažme se zkoumat, jaká budoucnost bude, proto, abychom podle toho přizpůsobili svoji přítomnost, ale tvořme přítomnost podle toho, jakou budoucnost chceme. Ano, tečka. Přesně tak, přesně obráceně vždy. Vše je jinak. Což je i název našeho pořadu, který právě teď končí. Teda ne úplně, ale tento díl, který byl kolikátý, 286. Příští bude za 14 dní, a to nebude za 14 dní, protože... Pardon, za týden. Díš, to zprete za týden, ano, ale za 14 dní. Ty jak pospícháš do těch Vánoc. ne, já bych byl, aby to bylo za mnou raději, protože pro mě to je velký stres. Příští týden ještě bude. A pak na Štědrý den samozřejmě nebude, protože to se bude... A na Silvestra také. Na Silvestra také nebude, ano. Takže to se budete oddávat určitě jiným radovánkám, jinýmu štěstíčku. A Zelenka Miroslav si taky odpočine. Zelenka si taky odpočine, 14 dní po sobě, to je krásný. No, ale řiďte se tím, co dneska bylo řečeno. Já si myslím, že tím nic neskazíte. Naopak přispějete i ostatním k tomu, aby ty Vánoce, a nejenom ty Vánoce, ale i ten nový rok, byl podstatně lepší než tento a minulé. Takže děkujeme moc za dnešní pořad. Já bych se, protože se potkáme až 7. ledna,
Ne, tak ten příští týden ještě, Míra. Jo, ještě, pardon. Jsem tě úplně, jsem tě to sugeroval. Takže psát všechno nejlepší budu až příští týden. Tak. A já už přeju na tenhle týden všechno nejlepší. Ano, ano. Jak to krásně takže, funguje. Takže naschledanou, dobrou noc. Tak jo, taky hezkou dobrou noc, mějte se krásně a předáváme slovo nebo vysílání do studia Midgard, kde bude dál pokračovat Petr Václav. Mějte se moc hezky. Hezký den nebo hezký večer. Mějte se moc krásně. Já jsem lásky plná. Já jsem lásky.